Jsme v Kodani a jdem se inspirovat. Dorazili jsme do centra Kodaně. Cesta nám trvala 13 minut z letiště a lístek jsme si koupili přes mobilní aplikaci. Jenom pro srovnání, mě trvala dneska cesta v Praze na letiště hodinu a 13 minut. Wi-Fi v autobuse. Jsme na pěší zóně a tady nejsou žádný přeškrtnutý kola. Přednedávnem byl v Praze velkým tématem Libeňský most, jestli se má bourat, rekonstruovat nebo rozšiřovat. A teď jsme na mostě Královny Luizy, který má přibližně stejnou šířku, 21 metrů. A jak vidíte, Dánům se sem bez problémů podařilo dostat všechny potřebné druhy dopravy. Chodce, cyklisty, MHD i auta. A mimochodem, ty pruhy pro cyklisty jsou ve skutečnosti širší než ty pruhy pro auta. Jsme v přízemí radnice, která slouží taky jako parkování pro kola. Most places you want to go in Copenhagen, getting from A to B by bike is faster than going by car. And I think that's the key to getting even more people on the bike or in other modes of transportation instead of the car. It has to be more convenient. 65% Kodaňanů jezdí každý den na kole. Jenom 10% jezdí autem. Město si tady dokonce spočítalo, že každý kilometr strávený na kole znamená čistý zisk pro veřejný rozpočet 4 koruny v českých. Naproti tomu 1 kilometr v autě znamená čistou ztrátu pro veřejný rozpočet 2,50. Ten rozdíl je daný například tím, že jízda na kole je zdravější. A jsme zpátky v Praze. Praha sice není placká jako Kodaň, ale základním problémem cyklistů v Praze stejně nejsou kopce. Problémem je bezpečnost. A proto chceme v Praze víc vyhrazených cyklostezek.